Vážený pane prezidente, drazí soukmenovci, kavárinský odpade, milý Jirko. Milý Jirko, udělal si toho pro pana prezidenta opravdu hodně, ale podívej, je čas odejít. Víš, opravdu se snažil, ale možná za to může ten tvůj pobyt v halonovinách, že jsi trošku načichl intelektualismem a začal si používat argumenty. A víš, ti, kteří nedosáhli základního vzdělání, tak ti tě nerozumí a ti, kteří patří k té druhé skupině, tak ti se ti zase pro změnu smějí. Je čas, aby převzal tvojí práci někdo jiný. Někdo, kdo argumenty vůbec nepoužívá a místo toho používá emoce. A s emocí tu nejstrašlivější ženskou zbraň. Hysterii. Ano, samozřejmě. Mám na mysli svatou jelenu Laň z Albertova. Jen, že uspořádala setkání pana prezidenta s panem Konvičkou, ale dokonce tak učinila na Albertově 17. listopadu a podařilo se jí odtamtud vypudit studenty, čímž zasadila Havlizmu pěknou ráno do srdíčka. A podívej, jak teď zasáhla proti lžím té učitelky Štěpánové. Tahle ženská tvrdila, že Evropu prý snad osvobodili američané. Přitom každý ví, že Evropu osvobodil sám veliký Stalin. A to proto, aby ji přičlenil k nejlepšímu a nejličtějšímu státu světa Sovětskému svazu. Bohužel američané okupovali západní Evropu a vnutili jí ten svůj odporný maršálův plán. Není divu, že podobně jako ji stavíme dnes, i tehdy jsme museli postavit železnou oponu, abychom se chránili před vlnou uprchlíků, která směřovala ze západu a kteří by se u nás usadili a zneužívali by náš blahobyt. Ne, ne, museli zůstat doma a bojovat za socialismus tam. To by tak bylo, abychom živili každého z babělce, jak konec konců říkal náš pan prezident. Ta petice, ta se vám, milá Jeleno, moc hezky povedla. Třeba tu ženskou připravíme o práci. Alespoň už nebude moc otravovat nevinné dětské hlavičky tím e, americkým jedem. Teď nakonec e, v 50. letech jsme takových krásných petic podepsali spoustu, jen si vzpomeňte. Psum psí smrt. Pane prezidente, tohle je mluvčí pro vás, svatá Jelena, Láně Albertova